Halo, já jsem Xena, já vás vítám u tohohle videa z Redditu. Dneska se koukneme na Reddit r/ only satisfying. Dejte like, odběr, pokud se vám tady ta reakce na tenhle Reddit bude líbit, pojďme na to. O, máme tady nějakou košíšku. Kámo, tak já miluju kočka, jsem zoofil. Ne, upřímně, nebylo zase tak dobrý, ale kámo, jak se plazí. Tak má úplně v pí... Pičo, nevím, co to je, ale já to potřebuji domů. Jak by se potom mas... Kámo! Žádný obavy, že budeš mít podsentanou postel. Okay. Tady ty cápci jsou z roku 100576. Jaké malováníčko. Jak tohle někdo může... Kámo, taková nádhera. Kámo, art není špatná věc, ale vůbec fakt není, kámo, je mega krásná. Upřímně? Vy to nevidíte, možná... Ne, to nevidíte. Tady mám poličky a tam je knížky, tam jsou knížky. A já miluji, když utírám prach tam vracet krásně, po pořadí, jenomže pak si tu knížku jednu vytáhnu, někam ji dropnu, jdu s ním zpátky a položíme na ně. Takže pak tam je zase bordel. Našel jsem vás prázd video, u kterého si cvrnkne každý do katí. Jo, kámo, já bych to nečel sežrat. No počkej, ne. On to fakt udělá. Kdo by se s tím tak pytlal? Je to jenom mandarinka, z té to musíš sožrat. To mě přímě zklamalo. Čekal jsem víc, jakoby. To nebylo moc hezký, to není moc hezký. O, oh, kámo, pro mě jako zoofila, to je nádherný pokušení na to koukat. Kvality, já nechci SD, chci fulár. Kámo, jestli to bude, když umíte vařit a chutná to a vypadá to nějak takhle, tak kámo, pojďte mi domů vařit a dávám služby, kámo. Já mám já chci taky. Ne, je to už takhle to hotový, že jo? Nevypadá to špatně, kdyby, možná bych se dal trošku v jiném rozložení. Ukaž se, co je tady na tom satisfying. Já to nechápu, já už na to nemůžu koukat, ty to ničíš, ty taková krása, ty takhle znechutíš. Já mám taky rád led, to je věc, o kterou nikdo skoro mě neví. Ptám se na dvě otázky, co máš za střechu, že ty tam, že máš ra... Jo, to je venku, aha. Aha. Doslova takhle stříkám i já, když koukám na tyhle videa. Kam obusinu, taková nádhera. Ne, já chci vědět, jestli se to, když se to otočí, tak je to jo, dobrý, počkej. Ne. To je celý 28. Ne, pioč. To už teď vám ukážu orgasmus, kdo miluje let. Už jste se ptáte, proč to mám takhle zamotaný kolem pod pážo. Ne. Tím se jak gangster in neighborhood. Hoši, oni všude sem dávají ten led a jako mě to uvěku, jaká ona už tady není vlastně zima, takže to je tak krásný. Ukaž to. Já mám pro husinu. Kámo, že se to... A ne, že by mi byla zima, kámo, to je to pení peře, tady je takový vedro. Ale já úplně mám z toho orgasmus. Taková krása. Cože? Nevím, k čemu to je dobrý, ale vypadá to mega cool, kámo. Jak se to jmenuje? Já to musím zjistit. Dobrý, nenašel jsem to. Je to nějaký unikátní výkon. Jak se mluvilo o tom hladu? Dobrou chuť, dámy a pánové. No, neříkám, že to není špatný, ale rozhodně byly tady lepší věci. No a mám tady něco pro sebu. Ajajaj. To je právě mega dobře. Oh my god! Hochu, tady to vypadá slibně. A hodíš tam samolepku, jo? Důvod, Ricardo, proč jsem hodil tu samolepku? Máš nebo nemáš? Nejspíš ne. O můj bože, mohl bys to tam jakoby vyčistit, ale... Ne, nech to tam ještě. Proč? Proč bys to dělal? Ty magore, měl jsi to tam nechat ještě tak dlouho. A je, tady to je něco s dřevem. Ukaž to. Tak ne, to nesedí, kámo, ne, to nesedí. Oh, ne, pro, jo, bráško, no a jaký u mě zvykem, protože nechci vydávat
20 minut, no nebo tak 10-15 minutový videa prostřihaný jako svině o tématu, který vás nebaví. Takže radši uděláme kratší video. Doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, dejte like. Pokud tady bude třeba, já nevím, na moje hranice oblíbená 8 lajků nebo 5, tak je to pro mě signál, že budete chtít reddit. Pokud se vám to tady líbilo, dejte like, odběr a čau!